Ahoj, vítejte u Češtiny s Michalem. Pravidelný podcast pro všechny studenty češtiny. Dnešní téma je káva nebo čaj. Ahoj všichni, vítejte zpátky v naší český jazykový posilce. Posilujeme naše jazykové dovednosti místo svalů. A je to taková metafora, kterou jsem si trochu oblíbil. Jde opravdu o to, že je důležitý pravidelně cvičit a každý den poslouchat a mluvit cizí jazyk. A pokud vydržíme a budeme pravidelně na sobě makat, tak se rozhodně zlepšíme. Možná neuvidíme výsledky hned, ale pokud vytrváme, tak se to rozhodně zlepší. Takže nebojte se toho, opravdu poslouchejte pravidelně a i když máte pocit, že třeba nerozumíte všemu, co říkám, tak vězte, že jednoho dne budete rozumět líp a když se potom vrátíte třeba 30 epizod zpátky, tak zjistíte, že vaše schopnosti poslechu, že váš poslech se zlepší a budete rozumět více slovíčkům a více větám a celkově si z těch epizod více odnesete. A já to taky tak dělám a je to opravdu skvělá motivace, když zjistím, že epizody, které jsem poslouchal před měsícem a měl jsem s nimi velký problémy, tak je teďkon dokážu celý pochopit a opravdu vidím v tom ty svoje pokroky. A věřím, že pokud budete pravidelně cvičit a poslouchat češtinu s Michalem, tak i vaše čeština se zlepší. A takže vám fandím a doufám, že vydržíte co nejdéle a budete opravdu se posouvat ke svým cílům ve studiu češtiny. Tak, to by bylo všechno to by bylo tak akorát na úvod. A dneska jsem vybral téma káva nebo čaj. Je to takový docela obyčejný téma, ale myslím si, že v jednoduchých a obyčejných věcech je krása. A proč si nepopovídat o kávě a o čaji? Spoustu lidí pije kávu i čaj a spoustu lidí si vybudují na kávě či na čaji nějakou závislost. Moje manželka pije každé ráno kávu a je na to tak zvyklá, že ji opravdu potřebuje. Řekl bych, že ta závislost, která se u ní vyvinula, že to je závislost na kofeinu a že to není tolik závislost na kávě jako takový. Protože pokud si nedá po ránu nějaký nápoj s kofeinem, tak jí začne bolet hlava a opravdu jí to chybí a má málo energie a připadá si unavená. Já naštěstí takovouhle závislost na kofeinu nemám, ale i přesto jsem zvyklý často pít čaj. Každý ráno, pokud zrovna nemám hodinu češtiny na iTalki, tak si uvařím černý čaj, v kterým je taky kofein. A když piju ten černý čaj, tak u toho čtu články na internetu a vznikl mi z toho takový zvyk. Pokaždý, když si uvařím čaj, tak si vzpomenu na to, že bych mohl něco číst a trénovat svoje čtení. Takže to je takový malý tip i pro vás. Je opravdu spojit něco, co děláme pravidelně, s tím učením. Něco vám to může vyhovovat jinak, pokud třeba chcete... Pokud třeba pijete kávu po cestě do práce, pokud si třeba uvaříte kávu do nějaké termosky, anebo si ji koupíte třeba ve Starbucksu a v podobných kavárnách,
tak můžete u toho třeba poslouchat podcasty ve sluchátkách. A možností je opravdu spousta, ale opravdu spojit příjemný s užitečným je to nejlepší, co můžete pro sebe udělat. Jak jsem teda zmínil, tak já piju hlavně čaj, ale čas od času si taky dám kávu. Nepiju ji každý den, ale občas na ní dostanu chuť a uvařím si ji. A většinou je to káva neslazená. Nedávám cukr, nepřidávám tam cukr, tedy nesladím. V dnešní době je spoustu druhů sladidel, takže nemusíte sladit jenom obyčejným cukrem, ale jsou i další umělá sladidla. Tady v Americe je to jedno z těch nejoblíbenějších sladidel, se jmenuje Splenda. Takže pokud potřebujete trochu změnit tu hořkost, pokud vám vadí hořká káva, tak si to můžete trochu osladit. Buď umělým sladidlem, anebo třeba cukrem. Nicméně všichni dnes moc dobře víme, že cukr pro nás není nejlepší. Je to jeden z největších důvodů, proč lidi tloustnou. Takže si myslím, že je lepší se cukru vyhýbat, anebo ho alespoň omezit. Takže pokud opravdu ho nepotřebujete, tak bych doporučil ho pít bez cukru. Ale chápu, že černá káva, neboli káva bez cukru a bez mlíka, je pro spoustu lidí příliš hořká a spoustu lidem nechutná. Mně dříve taky nechutnala, ale jednou jsem si na to zvykl, a od té doby mi to nevadí a klidně můžu pít černou kávu. Slyšeli jste to? To byl zvuk, jako kdyby venku projela formule. Je to opravdu hluk občas zvenku, ale zpátky trochu mě to rozptýlilo. Takže káva černá káva mi nevadí. A stejně tak piju černý čaj bez cukru. Spoustu lidí potřebuje alespoň trochu osladit ten svůj horký nápoj. A myslím si, že to není špatný, pokud si přidáte trochu cukru. Ale myslím si, že vše by se mělo dělat s mírou a nemělo by se to přehánět s cukrem. A potom je spoustu lidí, kteří si přidávají do kávy mléko. Dokonce i do čaje se přidává mléko. To jsem taky dělal, ale nějak jsem si odvykl. Přestal jsem to dělat, takže tak už to nedělám. Ale je to zajímavá příchuť. Pokud jste to neskusili, tak doporučuji to aspoň vyzkoušet. Přidat mléko do černého čaje. A pokud přidáte mléko do černého čaje, tak to chce přidat aspoň trochu toho cukru, protože jinak je to taková zvláštní chuť. No, není to moje nejoblíbenější chuť, ale někteří lidi to mají rádi. Taky jsem chtěl říct, že v dnešní době je spoustu alternativ k mléku. Takže pokud nechcete pít normální kravské mléko, tak můžete pít třeba mandlové mléko nebo rýžové mléko. Opravdu možností je spousta. Jediný problém je, že v Čechách je celkem problém sehnat mlíko, který tohoto alternativní mlíko za rozumnou cenu. Obyčejně to bývá dost drahý a tak bohužel ty možnosti celkem ubývají. Tady v Americe jsou ty ceny naprosto stejný nebo hodně podobný, takže
s tím dost často není problém a je to opravdu jenom na vás, co si vyberete. Ale vím, že v Praze anebo kdekoliv jinde v České republice je pořád nejlevnější normální kravské mlíko, neboli kravské mléko. Takže to trochu omezuje některý lidi, kteří se snaží trochu ušetřit. Takže to je trochu, to může být trochu problém, ale myslím si, že to za to stojí alespoň to vyzkoušet a uvidíte, jak vám to bude chutnat. Takže to bylo pro dnešek všechno. Nevím, jestli jsem řekl vše, co jsem měl na srdci, co se týče kávy a čaje. Každopádně jsou to nápoje, který mám rád a řekl jsem si, proč ne, proč se o nich ne, proč je nevytáhnout i tady na podcastu. Takže to je pro dnešek všechno. Děkuji za poslech a těším se zítra v dalším díle. Ahoj.